chceme mít všichni kamarádi. Když se odhalí, už se odhalí, tak já se odhalím a dám tady takových dobrých 100 kliků. Možná je víc. Tak jdu do toho. Potom se vám ozvu, až budu mít 50 kliků, zatím mám 3. Bez zastávky jdu. A takže se vám ozvu. Nebo víte co? Já vám dám to celý. Tak jo. Samozřejmě s přestávkama. 2, 3, 4. Zatím dejte like a odběr. Tak jo, lidi. A jedu Prime. Mám v tom ještě trošku. Tak 10 kliků. A tady. Já si dám chvilku přestávku a dám si pár kliků a až budu v těch 50, tak se vám ozvu. Mám 30 kliků. Zatím docela v pohodě. A pokud byste chtěli další videjka a tak dále a podobně, tak dejte like a odběr. Zkusím příště vydržet takhle, normálně tak 5 minut. No nic, pokračuju. Čtyřicet. Dej odběr a like. 41, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Poslední. 50. Já si dám chvilku přestávku a potom vám řeknu, jakoby uvidíme. Ok, lidi, jdu pokračovat. Dal jsem si tak minutku přestávku. Takže dalších 50 kliků. Jenom to je jenom pro Jamona. Jenom. Tak jo, no. Jdeme dál dělat. Raz, 2, 3, 4,
se nějak ok, lidi, sdílejte tohle video, napište komentáře a různé věci. Aspoň vy chápu, že se na vás, na Johna Mariánka sice kouká víc dospělých lidí, ale já ho zbožňuju. Lepšího youtubera, jak je on, neznám prostě. Ani já to nejsem. Prostě na Johna Mariánka nikdo nemá. Pokud si budete s ním zahrávat, tak vám jednu, tak prostě nedopadne to dobře. Pokud nepůjdete nahrávat další věci, tak jdu další kliku. Víte lidi, musím kouknout. Oni se lidi otevřeli dveře. Ok, no. Jej. Můj táta vlastně, pokud chce vědět o John Mariánek, o mém tátovi, no, dobrý, tak klikni na firmu Agrotuřany Český ráj. Je to vlastně ředitel firmy. A prostě, pokud chceš vědět, dal jsem asi 70 kliků, dám dneska. Ještě něco nebo nevím. Čau. Pokud se chceš dozvědět víc o mně, o tátovi, dejte like a odběr. Díky, čus.